Sláva Ukrajině. S tímhle heslem na papírovém transparentu si ve středu stoupla Dagmar Kavková k východu ze stanice Metra Muzeum. Tedy do místa, kudy procházela řada účastníků demonstrace proti vládě. A neobešlo se to bez napětí a incidentů. Teď je Dagmar Kavková v DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Eh, tahle vaše fotka se od středy šíří sociálními sítěmi a provázejí totálně různé reakce, mimo jiné ty, které vás chválí za odvahu a hrdinství. Tak mě zajímá, jestli jste musela sbírat odvahu jít a vlastně v bezprostřední blízkosti, tam vzadu pro mimo pražské ty schody vedou nahoru na Václavské náměstí, se tam postavit. Jo, já to popíšu úplně přesně, jak to bylo a snad tím nikoho nepohorším. Ale já jsem ještě v půl jedné ten den byla v pyžamu, protože jsme měli náročný večer, vyzvedávala jsem někde dceru. A e, nijak jsem neplánovala stát se takhle m, virtuálně slavnou. E, pak jsem si přečetla nějaké zprávy na internetu, tenhle ten transparent e, tady tuhle tu ceduli. Máme na balkoně někdy od února března letošního roku. Už takhle napsanou. Jo, už takhle napsanou. Přesním. Akorát bez toho fleku. to jsem si teda všimla až na tom Twitteru. Myslím si, že to bude nějaký plivanec. A nebo je to flek od té paní, která se mi snažila uh, tu ceduli strhnout. A Asi měla umaštěné ruce, protože oni se tam hodně chodili na jídlo. A kromě tohohle transparentu jsem, a měla jsem ho na balkoně. Uh, vzniklo to nějak spontánně, nějaká moje potřeba jako vyjádřit, že stojím za Ukrajinou. Ještě jsem teda vedle měla uh, v podobné velikosti na malovanou ukrajinskou vlajku, Aha. ale to už mezi tím šla dostupy, protože ta pořád padala a strašně mě tím rozčelovala, že mi padala do prádla, tak ta šla pryč. A mm, když jsem si četla ty zprávy, tak jsem si vzpomněla, jak vypadala ta demonstrace, ta, co Měla. byla asi před 14 dny. A jenom jsem si tak jako přečetla, co tam ty lidi říkají a přišlo mi fajn si tam jít stoupnout Uh, domluvila jsem se s manželem, jaký máme plány na ten den. Zjistila jsem, že mám chvilku čas, a tak jsem si tam zaskočila. Žádné dra manže drama. Manželo, vy jste řekla, já si vezmu tuhle tu ceduli a půjdu jako provokovat prostě ti, které, ty, které budou odcházet z té demonstrace. Ne, já jsem určitě nepoužila slovo provokovat. Já jsem říkala, že bych si tam šla stoupnout s tou cedulí, a on řekl, tak fajn, tak se sejdeme na jídle v nějaký pozdější čas. A proč? Proč? Ne, ne to na jídle, ale mm -hmm. proč jste si tam šla stoupnout? Mm, já jsem netušila, že, se, že mě někdo vyfotí a ta fotografie se stane takhle virální. Takže naprosto čestně přiznávám, že jsem neměla žádné hlubší plány. Bylo to jenom nějaký pocit, že když tam jdou lidi vyjadřovat nějaký politický názor, tak um, by tam možná měl stát někdo, kdo jim řekne, že jsou tady taky lidi, kteří s tím úplně nesouzní. Ale přiznám se, že jsem vlastně asi ani s Madusem Mačem nemluvila, jako že by říkal aby se ti něco nestalo. Já takhle neuvažuju. A, a byste, tři... byste se neobávala ne, toho, že by třeba ne ne, mohl ne, ne, to někdo... Ne, pro mě je daleko strašidelnější sedět teďka tady s váma, kdy mě natáčíte a vím, že to bude na internetu a cokoliv tady plácnu, tak to lidi budou komentovat každou slabiku, kterou řeknu, jak vypadám, jaký mám ton hlasu, co si a myslím. A to už máte nebo... natrénováno v průběhu dneška s tohletou fotkou. No, uh, mně se naštěstí poměrně brzo ráno vybil telefon, takže mám jenom takový uh, mlhavý tušení, co mm. se na tom internetu děje, ale Uh, já takhle funguju celý život a lidi, co mě znají, tak vám to potvrdí, že když mám nějaký názor, tak ho prostě řeknu nahlas. Jasně. Takže vy jste vlastně musela asi být trochu překvapená z toho, co se potom jako na místě dělo? Hmm. Já vám ani nevím. Jako, hmm. je, ještě ještě Jo, některé věci mě překvapily, to je pravda. Je co, pravda vás překvapilo? Že, co mě překvapilo? Hmm. Obecně to byla hrozně zajímavá sociální sonda do toho, jak ty lidi se chovali. Já jsem neměla úplně přesně daný plán, jak dlouho tam budu. A e, nakonec jsem tam vlastně zůstala díl. Je pravda, že jeden z těch důvodů byl, že zrovna v okamžiku, kdy už jsem opravdu manžel mi psal, že už sedí na jídle a mám dorazit, tak e, tam přišel nějaký výrazný proputinovec a začal si tam se mnou povídat a nevypadalo by dobře, kdybych mu řekla, že nezlobte se, já teďka teda jdu na oběd, fakt to mám domluvený, asi by mi to ani nevěřil. Takže jsem tam zůstala s ním díl a chvilku jsem si s ním povídala asi po čtvrt hodiny. Tak jako. A ten teda musím říct, že z těch všech propotinovců byl nejslušnější, že se projevoval vlastně jako jediný slušně a dokonce tam ještě odháněl toho malého kluka, který mě tam znova přišel nějak atakovat.